Menujú se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joa. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joa stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu.